Jak není v dosahu? Hej. Co děláš? Budeš si hrát zase dneska na malou holčičku. Jo. Káj, co řekni? Mňam. Ještě něco. Bebe. Jo. Ještě něco. Honzík. Jo, ještě něco. Aj, Já malý. už nechci. Já vím, že se malí děti špatně vyjadřují. Anička mi to řekne. Tak protože asi ne, no. Asi čte noviny. Lidový. S obrázkama.